Znáte ho všichni. Vinetu. Ušlechtilý syn náčelníka kmene Apačů Meskalé. Jeho jméno žilo v každém stanu, v každé chatě, u každého táborového ohně. Byl přítelem a ochráncem všech utiskovaných a neúprosným bojovníkem proti bezpráví. Dnes to zní jako pohádka, co před stoletím bylo ještě skutečností. Hořkou, tvrdou skutečností. Poslední zoufalé vzepětí rudých domorodců proti bílým dobyvatelům. Stále dál pronikali pionýři na západ. V jejich stopách následovali dobrodruzi, bandité a desperádi. Apačové byli bělochům přátelsky nakloněni. A přesto byl jejich osud spečetěn. Protože vlastnili to, čeho si vetřelci nejvíce cenili. Zlato pro Inčučunu. Dobře. Il y a deux de vos amis qui vous attendent dans la salle du carillon. Qui ? Je ne sais pas. Une jeune fille et un jeune homme. Merci. Bonjour, Ab. Je me doutais bien que c'était toi. Mais on m'a annoncé deux personnes. Avec qui es-tu? Ah, alors, tu as bien fait, ma chérie. Moi aussi, je m'ennuyais de toi. Bon, ne soyez pas vexés si je vous laisse. Moi, je suis venu ici pour voir les statues. Depuis combien de temps nous nous connaissons? Bon, je ne sais plus. Depuis toujours. Et tu m'as toujours aimé? Oui. Et toi? Moi, je ne savais pas que je t'aimais. C'est seulement maintenant que je me rends compte. Ce qui m'a fait comprendre ce qu'est le véritable amour. C'est ton amour. Mais je pense ne plus le mériter, Liselotte. Mais pourquoi? J'aurais honte de te répondre. Ne dis rien. Tu me pardonnes quand même? Tu me pardonnes tout? Oh oui, Hans. Je t'aime. Une jeune fille qui s'est trouvée mal. Vous avez reçu mon livre? Oui, je l'ai lu 4 fois. J'ai été émerveillée par vos poésies. Vous devez aimer beaucoup la femme qui vous a inspiré des paroles aussi passionnées. Oui, beaucoup. Plus que tout au monde. Elle a vraiment de la chance. Oui, enfin, je veux dire d'être aimée aussi passionnément. Mais c'est un amour sans espoir. Pourquoi? Un pauvre poète ne peut malheureusement viser aussi haut. Il peut seulement aimer et en récompense et rêver. Vous-même. Oh, vous êtes un homme merveilleux, Zorro. Je vous aime, Isabella. J'ai une immense gratitude pour ce que vous avez fait pour moi. Mais... j'en aime un autre. Je crois savoir qui c'est. Un poète sans talent, dénué de courage et de sentiments. Ne parlez pas ainsi de lui, je vous le défends. Ramon n'est pas ce que vous dites. Vous l'aimez donc tant que ça?
Oui. Alors, Isabella, ai-je mérité ma récompense? Allô? Hier Jim Hawkins, bitte kommen. Začínám. Zvyšuju o 10. Já taky a navrch 20. Rovnám. A ještě 20. Já se přidám. Končím. Tak jedeme. Kolik chare? Dvě. Musíte říct. Nestřílíte špatně, mladíku. Ale takovej strom není jako pistolník. Ozbrojit se nemůže a člověk neznervozní. Když chcete nějakého nervozu překvapit, měl byste sám nosit zbraň. 6 ran jste vystřílel a víc v zásobníku nemáte. Takže musíte znovu nabít. În sfârșit ai hotărât să trăiești. Mult a durat. Ți-e foame? Uite, bea. Bea-l tot. Vezi că-i fierbinte. E vin amestecat cu sânge de urs. Destul cu lenea. Hai, în picioare. Îți place carnea de urs? Da. Am auzit că la Roma mâncați limbi de păun. Și ce mai facem noi la Roma? Tot felul de ticăloșii. De ce m-ai îngrijit? Nu te privește. Odată a căzut din vârful unei stânci și a rupt piciorul. Eu l-am îngrijit. Strângea din dinți ca să nu plângă. Sunt ale lui? Nu mă întreba. Hai, vino. Nu crezi că oamenii trebuie să trăiască și să fie fericiți? Nu m-am gândit. Până acum n-am fost decât soldat. Ridică-te. Pământul are putere ascunsă. Și tu ești încă slab. Voi, romani, unde vă duceți după moarte? Este o legendă. Un fluviu, o luntre, dar nu știu să fi revenit cineva de acolo. El va reveni. Cine? Fratele meu. Cotizo? Ty zatracený bastarde! Moc si o mě stál, co? Jasně! A já jsem s tebou nechtěla nic mít, abys neměl problémy. Protože ses mi moc líbil, mizero. A
ty jsi za mnou zatím les jen kvůli Charliemu. Všechny ty lichotky úsměvy, hrál jsi na nesmělýho. Ale ne. Ale jo. A tak a dost. Když jsem tě viděl poprvé, opravdu ses mi hrozně líbila. Ne. Sledoval jsem límečka i proto, abych mohl být s tebou. Je ti to jasný? Au, moje ramena. Já to věřím, já to věřím. Ty se mi taky líbíš. Řekni, I like you, darling. I like you, darling. I like you, darling. While a vulture's feed upon them. All right. Oh. God will punish you. Remember that brand, Barrett? Mílíte, madame. Víte, každý asi máme svého dvojníka. A kde jste byl předtím? V posledních letech. Ah, je to skoro jako dřív. V bouřlivých letech. Šampaňské, hotel. A já o samotě se skvělým mužem. Skvělý muž? No, na nejvýš k vašim službám. Mé kariéře. Když tě vyhodím, měla bych pro tebe nabídku. A jakou? Chystám se na dlouhou okružní cestu po Evropě. Dovedl bys si představit, že vstoupíš do mých služeb a že po zkušební době přesuneš své působiště na moji haciendu do Mexika? Kolik času mi dáváš na odpověď? 3 sekundy. Joe. Cesta se mi umožnila, abych ti řekl, že tě moc miluju.